No. Stehnička. No. Tak pojď tady. Můžeme dát ty hůlky takhle, víš, sedíme blíž u sebe, ne, nemusíš držet. Ty Alex jel v tom vymezený prostoru, jak to šlo. Vždycky člověk musí měnit ten styl tý jízdy, ty vole. A tady ten jako cikcakovej mě baví, ale hrozně náročnej. Já naprosto chápu, že jsem šli lidi na ráno, protože to muselo být úplně super. Ale tak to nebylo v našich silách. To je pravda, ale za mě, jako jestli se nám to podaří dodržet ten plán a tam ležovat tady půl den a na kaplnu dva, tak i tyhle podmínky jsou dobrý. Jo, lidi. A hlavně za 33, to je úplně super. Celkově mě překvapilo, prostě za 59 to je dost levný na dnešní poměry. Jo. No, to je někdo. To je pana Běžka. No, jsou tady hezky operisti. Tamhle za náma, to je jako dole směrem a tam byly koníš a tam byly super modrý sezdovky, jako fakt skvělý. No to je, jak jsme kolem toho přijížděli, ne? Jo. To bohužel. Ale jsou tam starší lanovky. A je obecně ty, co jezdí, tak to jsou vlastně nejlepší lanovky, co tady jsou. Je na vrchu, jsou nějaký lepší, ale ne takhle. Na vrchu je ještě nějaká stejná, jo, takováhle. Jo. Ne, počkej, pak je tam ještě jedna úplně nová osmička, ta je ještě lepší, to má nějak ty vole. Nechci kecat, ale něco jako Recaro sedačky, nebo víš, jako vyhřívaný. Nebo možná je tamhle vyhřívaný. Tamhle ne. Ne? To bylo takhle, když jsme tu byli my, tak tamhle ne, jo. Nevyhřívala a tam ta vyhřívala. Ale ono to vidíš na spod, oni tam pak mají jako, že taková jako víc hluboká, to co má vyhřívaný sedačky, to má nějaký mechanismus. Přemýšlím, jestli si s tím kolonem potom po sezóně nedojdu někam do doktorovi, jestli mě řekne třeba, nevím, chci vyčistit ty papky nebo něco. A jak tě bolí, nebo jakože to... Taková jako tupá. A to teď byla Adéla od Pepy na operaci. S kolenem. No, co dělá? No, nějak tu češku. Nevím, nemůže asi 3 týdny chodit. No, ale toho nemůžeš běhat, že? No, to nevím, ale tak ona... A ona vlastně, no, já nevím, jestli teda není spojený s tím, že ona začala nějak poslední dobou sportovat. A ona si to jako urychlila. A nějak začala chodit běhat a najednou jí bolelo koleno a... byla na té operaci. Papa říkala, tam mají právě tchýni na výpomu, co bylo z kruhu.
No, viď, tak... Co tam? Co tam jinýho? Sedíš celé na sluníčku?